vítejte do dnešního videa a dneska se zkusíme zahrát a v této hře se momentálně zatím 4 chapter a dneska si zahrajeme jedničku, v dalším videu zkusíme dohrát 2, 3 a 4. Jsme se v této sérii, co si vytvořím playlist, v této sérii bude Core or Die a tady budou tyhle všechny 4 chapter a tu prostě návod, jak to prostě dohrát a snažit se budu dál obkecávat a můžeme jít na to. Mimochodem já se zkusím co nejméně mluvit, protože ne... Jen mimochodem já začínám vždycky odzadu a snažím se najít co nejvíc těch štětců, abych to co nejrychleji mít a pak už vybíral ty barvy všechny. To je dobrý tip pro začátečníky, prostě zkuste najít co nejvíc štětců a začínejte odzadu. A zkuste najít prostě co víc štětců, ať to máte co nejrychleji vyřešené a potom už vybírat barvy a věci. Tady jsem byl, ne, nebyl. Můj borec chodí přes zeď. To je safe zone. No tak jdeme prostě hledat dále, je prostě pohymové. Je prostě borec. Já nejdu plnit červenou barvu, dokud prostě nenajdu nejvíc štět. Kdyby vás to zajímalo lidi, tak okay, zatím nic, nikde nikdo. Ale nějakých těch 5-6 štět. Vado, co děláš za skámu? Bude, co ti jebe? Můžeš chodit kolem mě jak cigán. Tohle z toho doporučím, pokud hrajete na mobilu, ho najdete na mobilu někde a u nás na počítači ne každý to, já jsem to dával vždy většinou ale když jsem začínal hrát, tak to vůbec nešlo jako. Další prostě pár, tak aspoň nezapomeňte mi napsat do komentářů, ať vím podle čeho se mám orientovat.
pár views, mě nestačí. Za spokojení za like, odběr se zvonečkem, ať vám další vznikne a další prostě díly prostě mě zajímá. Aspoň tak 5 do příštího, do konce, do videa, prostě pokud do dalšího partu nedáte 5 lajků. No sorry, ale nebudu si dělat další part prostě pokud. Vracet nebudu, já vím kde já. Ať vole, potřebuji najít komu more pro dobrý, jdem. Jo, pojďme rychle. Tam vzadu, takže dobrý chill. Doufám, že jsem nešel špatnou stranu. Ej. To neskoušej, brácho. Ani to neskoušej, ti říkám. Tak dobrý, jdeme. Tady jsme u spawnu. To je modrá, tak to je dobrý. To si tady zapamatuju. To můžu mít hotový. Oranžová byla tady nebo jinde? Žlutá. Tady. Ani náhodou, brácho, neskoušej. Tady na mě kroka, já tě normálně přísahám, že normálně to dohraju. Pokoj, brácho, ty máš lagy jak svině. Mě despawneš? Ne, nedespawneš. Mám tě rád. Stava nohy. Na. Že ne. Tak ne. Hajzlu. Děkuju. Ne. Kamu. Toto si dávejte hodně. První pokus, let's go. A ten stav, jo. Zelená. Mega můj.
exitu. Dobrý kousek, ještě mám aspoň pět štětců. Tak to nebudeš. Já to, že musím jít do jedničky. Tak a můžeme jít. Tak zase to stejný proskákat. Já si ho převážně nevypínám, když jedině když jsem začal to druhý. Navrhl sám, jinak. Ok, wow. Eureka, hej, modrá. Kurňák. Mě zbyli do prčic, hej. A jsem ti říkal, že mě nesmíš zabít, hej, a ty ne, ty mě radši zabiješ, hej. Jak to máme co nejrychleji. A se jdu pohybovat kolem toho. Tady někde, hej. Tady jo. Byla. Ve žlutých dveří, oh shit. Já to... Jo, lidi, to jsou taky bugy někdy, jo? Můžete mít bug, že prostě vyplýtváte tu barvu a jdete. Hej, pojď. Speedrun. Chcete to mít rychlý, jak let's go. Jo, a tady tenhle vidíte? Když mi to je k hovnu. Je mi to k hovnu, protože jo. Není mi to k hovnu, prostě dostanu. Let's go, poslední dva. Teda hej. A insta. Růžová, tady je ta. Come on. Tak to jsem už začal. Najdu. Najít fialovou, hej. Je do prdele. Exitu. Hej, jo. Hej, kámo, hej.
Adima. Tady máte štětec. To zbývá jenom od fialový štět. Kladivo a jdeme na jedničku. Musíme dojít k červený, než bude konec. Chcípnu ještě. Nasranej. OK, máme růžovou a teď jdeme rychle na to. Rychlej speedrun, ale se dostane na růžový. A to už můžeme konečně dohrát. Já musím do žlutý. Tak jdeme znova do žluté, kámo, hej. Prosím, bagni se, ať můžu. No, kámo, nemysli na. Tak jsi blbej. Ani hra neumíš, musíš se řídit podle tutoriálu maximálně, pokud. Můžeš být tak jak já, že mi. Ne, lidi, dělám si srandu. Já vám ho hodím tady sem, do videa a do popisku videa vám hodím kanál od Bratranca. On kdyby něco, tak on může taky. Já se to naučím. Hodně jsem to naučil, aniž bych mě použil jeho video nějaký, protože jsme bratranci. Děláš srandu, kamo, to můžu začnu od znova, hej. A dost, kamo, nebaví mě to. Ach, už mě to nebaví, hej. Zkusím to nějak zestříhat, když to lidi pište pod předešlý video, což jsem hrál paintball velký, big paintball 2 a učil jsem se to. Hraju to poprvé, v podstatě přes videa. No prčic. Videa to se učím poprvé prostě, ať to můžu nějak. Možná pokud tady najdu nějaký cheat. A dost, hej, urychlil mi to čas, jako hej. Je bože mozok, kamo. Já špěle, jo. Vím pár minut, jak jsem se dostal nahoru a video si zhruba zkusím nějak zestříhat, to mám co nejrychleji.
pomalu skákej mám. A klíč je tady, dovaj. Walking. Kamu, ty si musíte vybrat tady správný dveře, abyste to dohráli. Mám exit tady. Vadí. Když to hrajete každý den, tak jak se snažím já. Hrát každý den, ať si můžu. Tak to nemusíte dělat celý od znova. Můžu vědět, kde ten je. Tady je exit, konečně. Už jsem ho našel. Můžeme vybrat ty správné dveře, pojď. Ne, tady se správné dveře nevybírají, tady máte prostě jenom toto. Tady máte jenom barvu prostě. Ano, jdete si pro tu barvu. Jdete na začátek. U tého začátku si musíte vybrat správné dveře. A random, prostě buď jsou tady druhý, nebo čtvrtý, nebo třetí. Jedno z toho prostě ty dveře se mění. Wait. No, prosím, běž pryč. Děkuji. Vezmu dobrý. Jdeme do jedničky, pojďte rychle. Je velký, já jsem moc tak, já prostě se... A já jdu do dvojky. Tady vydržet, jestli se vem. Hej, kámo, pojď pacáka, pojď. Ne, prostě se mi teď nebude zračit. To by bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám tohle stalo tak jak mě, tak zkuste to znovu načíst a dělat